Takže dobrý naši věrný pejskové, já vás vítám u tohoto informačního vlogísku, kde vám budu chtít říct o pár věcech, které jsou teď pro vás docela důležitý podle mě a měli byste o nich vědět, takže vrhneme se na to hnedka. První věc je, že bohužel zítra WoW stream, který měl být, kde jsme měli na Defenderu Expit, tak ne, neruší se, nebojte, ale nebude zítra, bude někdy jindy, budu ho muset přesunout, protože zítra bych to nestíhal. Vzpomněl jsem si na poslední chvíli, že mám koncert, jestli někdo možná víte, tak v Praze zítra hraju Nightwish, já jsem si myslel, že to bude 12. prosince, ale bohužel už je to 7. prosince, což jsem zjistil, když jsem se podíval úplnou náhodou na lístek. Takže kvůli tomu přesouváme zítřejší WoW stream, který měl být vlastně teda zítra na 12.12. na sobotu a je to dobrý, protože budeme mít celý den, budete moci hrát vlastně s náma až do noci, nebudete muset jít spát brzo, protože máte zítra školu a tak dále. A myslím si, že to bude celkově lepší, že ten stream bude v sobotu a ne v pondělí. Takže doufám, že vám tohle to nevadí, určitě běžte na Facebook, je tam updatovaná událost, tak se určitě přidejte, to už jsem vám říkal několikrát a pojďme to tady pořádně vyhypovat, můžeme se na ten stream těšit opravdu ještě o něco díl. Jak to bude teda zítra se streamem? Zítra stream bude dřív, začnu o 2 hodinky dřív ve 14.00 a budu končit, dejme tomu, kolem 16, kolem 17 hodin možná, abych stihnul ještě dojet do Prahy. Tak doufám, že jste s tím OK, chápu, že spousta z vás ten stream třeba nestihne, ale nedá se nic dělat. Doufám, že stihnete aspoň jakože kousek streamu. Druhá věc, o které jsem vás chtěl informovat, je sraz věrných pejsků, který už tady plánuju hrozně dlouho, vůbec nemůžu přijít na to, kde ho uděláme nebo kdy ho uděláme, ale rozhodl jsem se, pokud by vám to teda vyhovovalo, že datum tohohle srazu bude 26.12. po Vánocích a že bychom vlastně se sešli v jednom z větších pražských obchodních center, napadá mě Smíchov, třeba Černý most nebo takhle a bojím se, že tam bude narváno, ale ještě to půjdu oblídnout, když tak mi určitě napište i do komentářů, kde si myslíte, že by byl nejvhodnější vlastně udělat sraz, jo, určitě jsem volnej kde jakým sugestcím, vašim nápadům a tak dále, takže určitě pište a budu hrozně moc rád za vaše nápady a hrozně se těším na ten sraz. Další věci jsou on-den streamy, u kterých jste si mohli všimnout, že vlastně v poslední době, ač byly prostě kvalitní a nadupaný srandou a tak dále, tak nebyly vždy úplně na čas a hlavně on-den má teďkonc dost problém to stíhat se školou a s tréninkama a tak dále a tak jsme se dohodli, že bude nejlepší, když on-denovi streamy necháme sice na čtvrtek, ale přesuneme je vlastně o nějakou tu hodinku jakoby dřív, že budou o hodinku dřív, streamy budou od 15, s tím, že on den ještě říkal, že mám vám vyřídit, že bude spíš začínat dřív, takže abyste před tou 3. hodinkou už opravdu zapínali stream a každý čtvrtek můžete počítat, že on den už to bude mít zaplo a bude streamovat teda nejspíš jenom do nějakých 18 hodin, protože potom musí na trénink a bude to stream, dejme tomu, něco málo přes 3 hodinky většinou teda. Já bych řekl, že ty 3 hodinky jsou tak docela v pohodě, člověk nestihne si udělat úplně všechno, ale spousta streamů je i kratších a já si myslím, že to pondělí, kdy opravdu často streamuju i přes 5 hodin, vám to vynahradí a že to takhle bude fajn, takže to by byla další věc. A na závěr už opravdu něco veselejšího, co nevyžaduje od vás žádnou akci, chtěl jsem vám poděkovat za opravdu nádherný a hlavně nejúspěšnější měsíc našeho natáčení či vysílání a to byl teda listopad 2015. V listopadu se na nás přišli podívat celkem 194 345krát, což je skoro 200 000 shlednutí za měsíc. To je něco, čemu jsme se ještě nikdy nepřiblížili v žádném měsíci, ani prostě na dosah. Jo. Byli jsme rádi, že máme 100 000, ale 200 000 tady bez nějakých posledních 6, to je opravdu něco epického. Strávili jste u našich videí 1 393 005 minut, což je taky opravdu šílený. To je času, za který by se dalo opravdu udělat spoustu produktivních věcí, byste to strávili u našich videí, což je pro mě úplně nepochopitelný, jak to, že někdo se může dívat na můj ksicht takhle dlouho. A díky vám moc za to, je to epický. Přilítlo nám 568 krásných subscriberů na YouTube, což je prostě jako další 5 kilo, jo. My slavíme opravdu za každou tisícovku, jsme rádi tak, jak kdyby jsme ty vole objevili Ameriku a když nám přilítne 500 subů za měsíc, tak opravdu můžeme každý 2 měsíce slavit, jak ty vole, kdyby byly Vánoce. Takže opravdu díky moc. Mimo to 594 komentářů, 4912 lajků a 92 dislajků od našich oblíbených hejtrů a 69 shareů na Facebooku.
Díky moc ještě jednou za tyhle ty statistiky, já či vám ani nebudu říkat o donátech, protože to byste všichni psali, že jaký jsme hrozný seldeni a seldvakové. Každopádně byl to opravdu jak měřitelně, tak prostě celkově nejúspěšnější měsíc naší kariéry. Doufám, že takových měsíců přijde ještě hodně, doufám, že nás budete podporovat. A ještě jednou děkuju moc krát, doufám, že žádná z těchto změn, co jsem vám dneska řekl, tak vlastně není taková, že by se vám nehodila nebo tak. Doufám, že se s tím smíříte a doufám, že nás chápete. Takže ještě jednou děkuju za shlédnutí tohoto krásného vlogisku. Pokud se vám líbil, dejte mi like and subscribe. Zjeďte se svojí babičkou a pro tento informační vlogísek už čus.